přátelé, dobrý večer, drazí. Jsem svatý Mikuláš, posel z nebes. Určitě jste se těšili, až se svými anděli přijdu mezi vás, aby jsme těm hodným rozdali trochu sladkostí. Nuže andělé, pojďte a rozdejte hodným nějaké sladkosti. My jsme totiž poslové lásky, pokory a míru a věříme, že přesně takový ve svých duších jste i vy. Všichni hodní lidé, děti, od nás dostanou malou sladkost. Anděle, já bych jim tolik nevěřil, já bych jim to dával. Jsou tady mezi námi i zlobivý děti, zlobivý dítě, jednou sáhne a koší je prázdný. Ale já věřím, že mezi námi, že je tady víc dobrých duší než těch zlých. A poznáme to za chvilku, protože jestli je tady víc hodných dětí než těch zlých, tak Pán Bůh nám dá znamení a rozsvítí vánoční stromek. Nuže, staníš se! Důležitějšího na práci! Tak znova! Jestli je tady víc dobrých duší než těch zlých, rozsvít nám stromeček, dej nám znamení. Staníš se! No? Mikuláši, zaplatil si elektriku. Hněv Ježíše Krista! Jestli je tady víc dobrých duší než zlých, rozsvít nám strome, staníš se! Je vidět, že jsme tady mezi samými dobrými lidmi. Andělé moji, kde vás mám?